Jsme na kruhové křižovatce u Tří kohoutů a dnes jsme za účastí kraje a zhotovitele a samozřejmě správu údržby silnic konečně slavnostně otevřeli. A my se budeme těšit, že se nám zde bude všem dobře jezdit, protože jsme si všichni užili těch trablů při té výstavbě, kdy jsme to museli objíždět a čekali jsme zde kolony na semaforech, ale to už je za námi. Tak já teď doufám, že se nám vše bude dobře jezdit a že to tady bude hlavně bezpečné. Já myslím, jak pro kraje, tak hlavně pro Ivančice, že se zbavili nepřehledné a provoz brzdící křižovatky, protože kapacitně nestačila. Tady bych chtěl ocenit výbornou spolupráci s městem a takhle by to mělo podle mě vypadat. Pro nás je to samozřejmě významná stavba. Věřím, že pomůže místním obyvatelům. Většina prací v rámci této stavby byla realizována v podzemí nebo pod povrchem, takže to, co vidíme, je jenom taková třešnička na dortu. Stavba to byla složitá, poměrně krátkým čase realizovaná, ale všechno se povedlo. Povedlo se to ve spolupráci s městem, s správou silnic, takže dobrá práce, myslím si. Za správu údržby silnic Jihomoravského kraje jsem rád, že se po mnoha letech příprav podařila zrealizovat tato komplikovaná křižovatka. Nová okružní křižovatka je navržena v dostatečných parametrech a určitě bude bezpečným místem tady v Ivančicích. Já bych chtěl poděkovat za dobrou spolupráci městu Ivančice. Našli jsme společně 40 milionů korun dohromady, to není jednoduché. Chtěli poděkovat také projektantům a zhotoviteli. Troufám si říct, že stavba probíhala bez větších komplikací. Co se týče Ivančicka, tak nyní zadáváme diagnostiku na opravu komunikace Ivančice-Oslavany. Mnozí z nás tomuhle počinu nevěřili. Já jsem byl trochu skeptický, jak to bude vypadat, jak bude vypadat doprava. Byla to velká stavba pro nás, pro kraj a já jsem velice rád, že jsme ji zvládli. Vidíte za námi ještě relativně staveniště, samozřejmě bude osázena zeleň, budou osázeny stromy, keře. Jsme domluveni, že na Kurháči za mnou bychom mohli udělat nějakou plastiku, ať už 3 kohoutů, 3 korbelů. Věřím tomu, že tahle ta kruhová křižovatka výrazně pomůže bezpečnosti chodců, plynulosti dopravy. Ještě musíme udělat něco s křižovatkou u Brněnky, ale myslím si, že tohleto dílo se nám velmi podařilo a já jsem na to velmi rád.